mimochodem, a já bych chtěl přistoupit k tomu, proč jsme se tu dnes vlastně sešli. Je to ta publikace, leží od pondělka na pultech knihkupců, jmenuje se to Bible. A mě by hrozně moc zajímalo, kdo si co o tom z vás myslí. Tak já bych začal. Tak si připomínej, že to je celá klasa, ale tady říká všechny, protože čas nám stačí. Třeba se podívejte na tady ten převal, přepad, grafická oprava, protože to vedač. No ale když můžu jednu výzku mít, tak je to, že tato kniha je pro mě nevyvážená. Ona je totiž zcela dvou neadekvátních čas. Podívejte se sami, tu stále stará, tenká a milá. Ten staré, pořád čekáme na hrdinu, a on stále nepřichází na Azanová a on to je prostě podle mě nevyvážený. Krát a vyvážený 16 roky návrh, jak neby začal o tom stará a já nevím, co dál, že jsem na okamžitě myslela, že je to snad kniha anekdot, z rodinného prostředí stará a přijde domů. Ale to není případné, takže pojďme dál. Říkáte, stará, mladá, prostá, tenká, jakkám to. Pánové, ta kniha je především dlouhá. A to tak dlouhá, že když byla polovička, či tak je pořád stejně dlouhá. Budeme hlavní výzka, další výzka, velké množství poslat. Tam se nevyznáme, kdo je kdo. Tady podívám třeba, a myslím, že když otevřela několik stránků, když tam zde, tak třeba tady toho dne v hospodě, kde se myslíte, že ty častěji, to hospodě to není ani jedna. Tak, pak kirevnášovi, serikáš, nebuchar, ale nemusíte říct, ale já si nemám, že jsem říkal, že si měli syn svého strýče, už asi člověk maloval krát, kdo je kdo. Takže na tom stále se shodneme, že to množství postav je velký problém. A já to slyšel opravdu na každém rohu. Ale dovolím si jmenovat jedno jméno naší české literatury. A to jméno začíná pěkně Sekora. Sekora pro mě znamená desítky, možná tisíce postav. Já vidím, že tahle ta postava nese jen trošičku tam. A tahle ta postava nese mlčí úvazku, odličku tam. Já jen někdy. Pokud to není eufemismus, tak evoluji postavami. Tak hlavně znám, že tam počátku no a to není tak krásno, to tam vidí. Tahle je tam nebo šlek, tenčka. No krásná, ono je tam úplně. Svatý Péra, asi byste slyšel o tím, svatý Petr. Přesně tak, jak říkáte,